V lednovém vydání slánského videomagazínu uvidíte otevření sportovní haly, pomoc bezdomovcům, tříkrálovou sbírku, sportovce roku a přípravu strategického plánu. Pátek 5. ledna 2024 se slavnostně zapíše do sportovní kroniky našeho města. Byla slavnostně otevřena sportovní hala na Hájích. Tribuny zaplnili žáci slánských škol, aby fandili svým kamarádům. Vedle nich usedla i řada hostů, páni místostarostové, zastupitelé, poslanci či významní sportovci. Úderem 9. hodiny nastoupili na plochu reprezentanti všech slánských základních škol. Po nich moderátor pozval ty, kteří se o výstavbu haly nejvíce zasloužili. Opravdu velký dík všem zastupitelům, jak současným, tak těm minulým, kteří se dokonce někteří podílejí i na provozování haly. No a pak samozřejmě velký dík a musím vyzvěnout paní manažerku Slívovou. Tam měla celou akci na starosti. Já bych se mi rád předal tady za nás, za město dítičku. No a potom se už světla nad hrací plochou rozsvítila naplno a velký turnaj mohl začít. Během dne se hrál florbal, futsal a basket. Pane starosto, s jakými pocity jste halu otevíral? Tak já mám strašně příjemné pocity a jsem rád, že ji otevíráme právě turnajem základních škol, protože jedna z věcí, proč jsem já byl pro to, aby jsme sportovní halu postavili, tak byla to, že ji budou využívat školy v dopoledních hodinách pro výuku tělesné výchovy. Typickým příkladem je první základní škola Slaný, která má nevyhovující prostory pro sportování a počítáme s tím, že děti z první základní školy sem dopoledne budou chodit na tělesnou výchovu. Takže pro mě bylo poměrně jasné, aby jsme dopoledne otevřeli i žákovským turnajem. Ale vraťme se k turnaji. První, tedy florbalovou část, ovládli kluci z Komendy, kterým se dařilo i ve futsale. Ale nakonec ve finále nestačili na vrstevníky z Rabasovky. Paní manažerko, jak probíhala vlastní stavba haly? Tak když to celé shrnu, tak od začátku celá stavba probíhala relativně bez komplikací, nicméně narazili jsme na zdržení spojeným s připojením na elektřinu a samozřejmě na každé stavbě se nějaké drobnosti objeví, ale když to vezmu komplexně, tak to byla jedna ze skvělých staveb. O vítězi vyrovnaného turnaje musel rozhodnout až závěrečný finálový zápas v basketu. Ten nakonec ovládli dívky z Rabasovky a připsali tak historické vítězství v nové hale na konto své školy. Na čtvrtém místě, těsně po vstupní vítězů, skončila základní škola Háje. Tři turnaje, třikrát z toho bylo třetí místo. S nadečným ziskem 9 bodů skončilo gymnázium Slaný. Abych řekl, příčka druhá, základní škola Komenského, 11 bodů. Nejlepší v dnešním sportování byla základní škola Rabasova. O využití haly svědčí fakt, že o pár hodin později se tady odehrálo mistrovské derby ve futsale mezi slánskými
Hraslem a MCE. Během zahájení zazněla i státní hymna. No a jaký je tedy zájem mezi sportovci o novou halu? Tak dneska byla mimořádná návštěva, jak dětí, tak i na večerním zápase v Slánském derby bylo přes kolem 250 diváků, což ve Slaném na takovéto sportovní utkání je opravdu něco neuvěřitelného. Takže budeme rádi, když si sem cestu najdou nejenom sportovci, ale i diváci a taková ta sportovní veřejnost. A já jsem chtěl říct, že ta naše sportovní hala je samozřejmě především pro slánské sportovní oddíly, ale i pro běžné sportovce, kteří nejsou nikde organizovaní, můžou si sem přijít zahrát volejbal, nohejbal, můžou si zahrát tenis i jiné sporty. Není to jenom pro sportovní oddíly. Určitě máme slušnou zaplněnost, pochopitelně největší zájem je v takové té typicky halové sezóně, leden, únor, březen. Pak, jak některé ty sporty končí svoji herní činnost, tak je už trošku volněji do bankvětem. Nám zbývá jen dodat, že futsalové derby skončilo 3-2 ve prospěch MCE a pozvat vás na další akce v multifunkční hale na Hájích. V podstatě ode dneška 12.1.2024 rozjíždíme projekt v podstatě nouzového přespání, takzvaná teplá židle. Jedná se o možnost noclehu v případě, že udeří mrazy vyšší jak minus 5 stupňů pro lidi, kteří jsou v nouzi, prostě lidi bez domova. Nabízíme kapacity v rámci sportovní ubytovny na zimním stadionu ve Slaném. Primárně ze začátku je tady připraveno 7 lůžek, mohou využít sociální zařízení, jsou tady sprchy, bude jim nabídnuta teplá instantní polévka, těstoviny, nutriční nápoje, čaj. Zařízení bude fungovat denně, počítáme předběžně až do března. Přijít ubytovat je možno každý večer od 7 do 8:30, v případě, že teda nastanou ty teploty nižší než minus 5 stupňů. A ubytovnu je potřeba opustit do 7 ráno. Všechno určitě bezplatně, snažíme se takhle víc říct potřebám lidí v nouzi nebo bezdomova, kteří leckdy jsou i slaňáci a v té nouzi se třeba neocitli vlastní vinou. Proto prostě jsme se rozhodli, že tenhle projekt zorganizujeme a já musím říct, že musím hrozně moc poděkovat lidem z VSH, poděkovat sociálnímu odboru, poděkovat Českému červenému kříži, který nás vybavil potravinami a spoustě dalších, se omlouvám, na které jsem možná zapomněl, protože jsme to připravili a vlastně byli schopni otevřít zhruba ve 2 dnech. Na nový rok jsme byli u zahájení tříkrálové sbírky farní charity. No a jak sbírka dopadla? Tak tříkrálovou sbírku máme zdárně za sebou. Vykoledovali jsme více jak 217 tisíc korun. 65% tohoto výtěžku putuje zpět na slánskou charitu. Pomáhají nám penízky se zajištěním našeho provozu, naší charity, ale také nám pomáhají s rozvojem nových a nových služeb. Například v letošním roce připravujeme mini nábytkovou banku. Ráda bych poděkovala především dětem a jejich rodičům, kteří se zúčastnili průvodu Tří králů. Touto akcí jsme oficiálně zahájili Tří královou sbírku 2024. Také bych chtěla poděkovat všem skautům a jejich vedoucím, kteří pro nás zorganizovali skautskou výpravu v rámci tříkrálového koledování. Velké díky taky patří dětem dětského domova v Letcích, kteří se zúčastnili, a také všem žákům základní umělecké školy ve Slaném, kteří pro nás zorganizovali tříkrálový koncert v klášteře Bosí Karmelitán. Pro vaši představu letos se zapojilo 5 základních škol, 23 mateřských škol, také, jak jsem zmínila, dětský domov v Letcích a dále to bylo 13 samostatných obcí, které pro nás koledovaly. Ať už to byly Jarpice, Černuc, Vraný, Neuměřice, Jedomělice, Dříno, Kvílice, Blevice, Poštovice, Brandýsek, Hospozín, Stradonice či Kloboky. A těm patří naše veliké díky, především také jejich starostům, kteří opravdu nám velmi pomáhali. Všem koledníkům bych chtěla poděkovat.
Ráda bych také poděkovala městu Slaný za jejich velikou pomoc se samotnou organizací Tříkrálové sbírky. Ať už to byl odbor kultury, ať už to byl pan starosta Martin Hrabánek, ale také všichni úředníci. Děkujeme za zapůjčení adventního stánku, který nám moc pomohl v rámci realizace. Ale Tříkrálová sbírka není jenom o tom, že sbíráme penízky, které samozřejmě jsou zapotřebí, abychom naši činnost mohli dělat. Ale především spojuje. Propojuje mladší generaci s tou starší. Jsem ráda, že se můžeme vrátit zpátky o mnoho generací a vrátit zase Tříkrálové koledování a její tradici. A jsem ráda, že mezi dětmi můžeme šířit pojmy, jako je solidarita, laskavost, empatie, pojem vůbec charita, že lidé se dozvídají, že pomocí charity mohou nejen oni sami pomáhat, ale že jim taky může být pomoženo. V pátek 26. ledna proběhlo ve Slánském zaplněném divadle vyhlášení úspěšných sportovců loňského roku. O pár slov jsme požádali pana starostu, který je u této akce od jejího počátku. Měl jsem to štěstí být jedním z prvních spoluorganizátorů vyhlašování sportovce roku a velice rád vzpomínám, že v roce 2013, konkrétně v lednu, jsme se sešli v městském centru Grand, kde byl první sportovec roku za rok 2012. Měl jste představu, že to bude tak dlouho a především úspěšně pokračovat? Přiznávám, že jsem, když jsem si prohlížel záznamy z prvního ročníku sportovce, tak jsem tam vyjádřil přání, že by jsem byl rád, aby sportovec se stal tradiční akcí, aby byl hodně divácky navštěvovaný a aby mezi sportovci o něj byl zájem. A musím říct, že mě velmi překvapilo, jakým způsobem po tolika letech sportovec vypadá. My jsme měli naplněné zcela divadlo, kdy se na některé zájemce ani nedostalo a velmi milým překvapením pro mě bylo, že i po tolika letech jsem u organizování sportovce roku byl i já osobně přítomen. Takže vyjadřuji znovu stejné přání, přeji si, aby sportovec roku pokračoval i v dalších letech s tou tradicí, kterou si už získal. Ale pojďme k těm nejúspěšnějším. Nebo respektive mládežníků, nejúspěšnějším sportovcem Slaného v roce 2023 je atlet Ondřej Vruzek. Na prvním místě mladší žáci hokejového klubu Lev Slaný. Patrika Nováka. Tenhle početně a hlavně kvalitativně silný ročník je na konci roku 2023 na třetím místě ve své skupině ligy mladších žáků. Hned za Spartou a Kladenskými Rytíři. Nejúspěšnějším dospěláckým kolektivem je Autoklub Slaný. Sestava Jakub Javroch, Eduard Krčmář, Bruna Velan získala mistrovský titul pro rok 2023. Slánský tým tak obhájil zlato z roku 2002, kdy v soutěži dvojic na mistrovství republiky triumfoval Eda Krčmář s Robertem Chmělem. Přátelé, je mou milou povinností oznámit vám, že do síně slávy slánského sportu za rok 2023 vstupuje paní Milena Ortmanová. TCB, Jim Slaný a Mario Jarkas. Stejně jako v loňském roce, i za rok 2023 se stal tím nejúspěšnějším triatlonista Tomáš Řenč. V
obsadil 22. místo na mistrovství světa ve středním triatlonu. Vyhrál závod dlouhého triatlonu v českém poháru slavný Moraviaman. Překonal traťový rekord 8 hodin 15 minut a 57 vteřin. V pondělí 29. ledna se v Grandu projednával strategický plán, tedy dokument, který by měl určovat směřování, rozvoj a perspektivu našeho města. Já musím říct, že diskuze ke strategickému plánu byla pro mě strašně přínosná a byl jsem velmi mile překvapen, kolik aktivních lidí přišlo a kolik se jich zapojilo do diskuze. My jsme debatovali spoustu témat, ať už se týkalo o životní prostředí, tak i školství. Samozřejmě velkým tématem byla budoucí zástavba sídliště na Dolíkách, tomu jsme také věnovali velký prostor, no a samozřejmě doprava, která je velkým tématem každého města. Takže za mě říkám, že jsme pozbírali poměrně řadu zajímavých podnětů, od těch nejmenších typu doplnění sáčků na psí exkrementy, až po zásadní věci týkající se intenzifikace naší čistírny odpadních vod, a nebo také zrychlení a zvýšení meziměstské dopravy. Takže připomínky občanů budou zahrnuty do strategického plánu? Shodli jsme se na tom, že veškeré připomínky jsme pozbírali v tuhle chvíli, dáme prostor občanům ještě, aby nám zaslali další náměty, především v oblasti návrhové části, to znamená návrhy konkrétních námětů, které by chtěli, abychom zrealizovali. No a poté bychom je i společně s nimi vybrali a zapracovali do strategického plánu. Práce nad plánem pokračovaly hned v úterý dopoledne. Tak včera proběhlo veřejné projednání strategického plánu a dnes jsme se sešli na navazující pracovní skupině, kde řešíme už konkrétní projekty, konkrétní opatření, které bychom rádi do nového strategického plánu zahrnuli. Dnes se zabýváme především životním prostředím, prostupností krajiny, modrozelenou infrastrukturou a tak dále. A během odpoledne nás čeká ještě jedna pracovní skupina a ta se bude věnovat podnikání, cestovnímu ruchu, marketingu města, fungování městského úřadu. Kdyby celý plán měl být hotov? Rádi bychom, aby na dubnovém zastupitelstvu, respektive v druhém kvartále tohoto roku, byl nový strategický plán schválen.